Takže čau a vítejte po maturitní a stěhovací pauze zpátky na Potítku. Jak vidíte na pozadí, tak moje nové studio ještě rozhodně není hotové. Myslím, že to pozadí je zatím vyloženě odporné, ale to se brzo spraví. Ale co je důležité, tak to studio už je provozu schopné. No. A já vím, že to pro některé byla otrava, že tak dlouho nebyla videa, ale prostě udělat se to muselo. Stěhuju se, doufám, teda už naposledy v životě. A takhle v červnu a v červenci je ideální doba na pauzu. A myslím, že do budoucna oceníte kvality nového studia, bude výborný zvuk a kamera mi jde přímo do počítače, takže mi odpadá strašná spousta činností navíc. Takže doufám, že ten čas, který tím získám, budu moci věnovat do přípravy dalších videí a podcastů. A tedy, jako obvykle si po maturitním stresu oddechneme u odpočinkových témat, jako je holokaust, sexuální zneužívání dětí nebo šikana. A na začátek bych měl si vysvětlit, o co se v dnešním videu teda bude jednat a jak jsem došel k jeho výsledné formě. No a začal to kauzou, která proletěla před časem všemi významnějšími českými médii, včetně bulvárního Blesku. Kdy máte v Blesku něco o literatuře, že jo? Protože jedna z nejpopulárnějších českých současných spisovatelek, Alena Mornštejnová, vydala další svůj nový román, nazvaný Les v domě. A reakce na něj byla tak z 90% očekávatelná. Tedy čtenáři i mainstreamová kritika román uvítali, jakožto další mistrovské dílo naší geniální prozaičky. Zatímco serióznější, tedy odborná kritika, upozornila na to, že Mornštejnová je prostě jen šikovný řemeslník slova, že kniha je, stejně jako její ostatní romány, přitažená za vlasy a má nerealisticky zamotanou zápletku, že autorka, co je nejdůležitější, zas a znova tahá svá klíčová témata z traumatických událostí, které se ale jí samotné netýkají. A slouží jí prostě jenom jako generátor čtenářsky úspěšných příběhů, knížek a tedy ve výsledku i peněz. No a na ničem z toho by nebylo nic divného, na žádné z těch reakcí. Tak to je vždycky u Mornštejnové. Jenže novinkou bylo to, že literární kritička z Alarmu, Eva Klíčová, ve své recenzi zmínila, nebylo to klíčové, ale zmínila to, že Mornštejnová se nepřiznaně inspirovala v krátkém příběhu, který na základě vlastních zkušeností před 4 lety publikovala právě v Alarmu výtvarnice, anonymní, vystupující pod pseudonymem Toybox. No a v tu chvíli začalo klasické současné online drama. K tématu se vyjadřovali úplně všichni, s tím, že diskuze o uměleckých kvalitách knihy šly většinou stranou a řešilo se hlavně to, zda se jedná nebo nejedná o plagiát. No a já jsem se těšil, že konečně i do literárních vod zavítalo drama, takže ho jako správný youtuber využiju k vlastnímu prospěchu. Ale bohužel jsem si přečetl oba inkriminované texty od Toybox i od Mornštejnové a četl jsem i veškerou tu diskuzi kolem nich, kolem těch knížek a došel jsem k závěru, že se žádné skutečné literární drama nekoná. Kniha Mornštejnové totiž obsahuje dílčí motivy společné s textem Toybox, ale plagiát to rozhodně není. Rozhodně neprokazatelný. A jestli se možné, že se Mornštejnová u Toybox inspirovala, ale nikdo jí to nedokáže. A jak všichni víme, tak pokud někomu není prokázaná vina, tak zůstává nevinný. Takže ve výsledku podle mě z toho dost blbě vychází právě Eva Klíčová, která vznesla obvinění velice závažné, že jo, v literárním světě. Ale zároveň proto neměla jako žádný, aspoň trošku solidní důkaz. On poznamenal v té diskuzi třeba překladatel Viktor Janeš, překladatel, glosátor dění, jako to, že v obou textech má malá holčička panenku, to je stěží důkaz plagiátu. Což mimochodem neznamená, že bych se jinak s tou kritikou Evy Klíčové nestotočňoval. Tedy ani mě nepřišel Les v domě, jako kdo ví, jak dobrá kniha. Souhlasím s Klíčovou, že Mornštejnová nepřinesla nic nového k celému tématu a že ho vlastně ani moc dobře nepochopila. Takže kdyby Klíčová vynechala to nepodložené nařčení z plagiátu, tak bych se pod ten její text úplně klidně podepsal, ať to nezní, že ji nějak pranýřuju. Mám totiž pocit, že to tak nějak patří k poetice Alarmu a obecně těch radikálně levicových skupin. Nějaká tež performativita, snaha vyvolávat skandály pomocí úmyslně hyperbolizovaných prohlášení. Opět tohle dělali už komunisti, že jo, v meziválečné době, jako Tajge především, Karel, ten to miloval. No, to už by bylo jiné téma. Každopádně video na tuhle kauzu se nekoná, protože není o čem mluvit. Ovšem, když už mi zase na nějaký čas skončila Pod prsty Mornštejnová, tak jsem si vzpomněl na její poslední román, který jsem četl, tedy na Hanu. A spojil jsem si to s vlastním výzkumem sekundární literatury, který jsem si dělal ohledně Sajranovy Sofijiny volby. A došel jsem k závěru, že bych, když už teda nebudu mít online drama, tak bych mohl aspoň konečně nějak podrobněji a na základě kvalitnější rešerže zpracovat téma, ke kterému se vyjadřuju celkem často, ale vždycky jenom tak namátkově, bez nějakých podkladů. A sice téma etiky literárního zpracovávání holokaustu. Takže chtěl bych podrobněji vysvětlit, proč neustále opakuju, že se mi hnusí
Většina knih tematizujících Osvětim, mimochodem Osvětim v tomhle mém videu bude v podstatě jenom synek docha všech ostatních koncentračních táborů. Jo, ale především mi vadí ty romány, které Osvětim jakkoliv romantizují. Jo, zasazují do ní slzopudné teenagerské romance s tragickými konci a thrillery a podobné žánrové či vyloženě brakové fikce. No a ještě poslední věc. V popisku videa máte uvedené zdroje. Nicméně, kdo se dívá do popisku videa, takže aspoň řeknu to, že zásadní pro mě byly dva texty, schrnující texty. Jeden od marseillské profesorky Sylvie Maté, to už jsem zmiňoval ve videu o Styronovi, a druhý od manchesterské Anny Richardsonové. Oba texty jsem taky přeložil a načetl na Hero Hero. Pokud byste tedy chtěli znát originály, ze kterých jsem čerpal, ale zároveň se vám nechci číst obtížné anglicky psané studie. No. A tedy prakticky každá studie, každý pokus vyrovnat se s problematikou literatury holokaustu v podstatě musí vždycky začít rozborem Adornova výroku, že psát poezii po Osvětimi je barbarství. Nach Auschwitz ein Gedicht zu schreiben ist barbarisch. Pokud se o tuhle problematiku aspoň trošku zajímáte, slyšeli jste tuhle větu už tisíckrát, minimálně ode mě už jste ji slyšeli několikrát. Komplikovanější je ale otázka, co ten imperativ vlastně znamená. Protože Adorno řekl, že je barbarské psát poezii po Osvětimi, nikoliv o Osvětimi. To je celkem rozdíl. A zatímco druhá varianta by byla pochopitelná, bylo by jako očekávatelné, že filozof bude chtít kritizovat estetizaci genocidy. Ale první a skutečná verze je očividně metaforická, nadsazená. Adorno totiž nepochybně nemluvil pouze o poezii. Slovo gedicht, báseň, má sloužit jako synek ducha pars pro toto. Řeč je obecně o umění, nedává žádný smysl, abychom přestali psát básně. Ale dál psali prózy a dramata. Jo? Kromě toho platí, že ten imperativ byl porušen ještě předtím, než vznikl. Salánova Fuga smrti, toto des fuge, byla publikovaná dříve než Adornův článek, ve kterém zmínil tuhle větu. Jo. A všichni víme, že literatura estetizující holokaust zkrátka začala vznikat ještě v době, kdy holokaust probíhal. A patří k populárním žánrům dodnes. A mohl bych vám teďka vysvětlovat různé interpretace toho Adornova výroku. Ale uvedu jenom tu, která je podle mě téměř jistě správná, že odpovídá pozdějším autorovým specifikacím i širšímu kontextu jeho díla. Jo, a připomínám, že přestože Theodor Adorno je známý hlavně díky téhle své jedné krátké větě, tak ve skutečnosti se jednalo o významného představitele neomarxistické frankfurtské školy. Mám tu video na jeho knížku Dialektika osvícenství. A to zmiňuji, protože navzdory celkem široce rozšířenému názoru o neomarxistech jakožto nějakých progresivistech, tak ve skutečnosti byla frankfurtská škola velice kulturně konzervativní. Kritizovala osvícenství, modernu i postmodernu, upozorňovala na to, že celé osvícenství jenom jinými cestami pokračuje v budování mýtu, kterým se paradoxně zároveň i vysmívá a vymezuje se vůči ním. A to je právě ta dialektika. A díky pozdějším Adornovým výpovědím ale víme, že jádro jeho imperativu spočívá v tom, že poezie i umění vycházejí právě z tradice té stejné kultury, která vyprodukovala holokaust. No to už jsem taky někdy zmiňoval, že zkrátka podle frankfurtské školy v podstatě osvícenství končí v plynových komorách. Ale Adorno říká, cituji, pokud se dokonce i genocida stane kulturním vlastnictvím obsaženým v literatuře, je potom ještě snadnější pokračovat v udržování té kultury, jež iniciovala masové vraždění. Konec citace. No tedy, ještě jednodušeji, podle Adorna pokračujeme v jakémsi bludném kruhu. Máme nějakou kulturu, která vyprodukovala holokaust. A následně se ho přivlastnila prostřednictvím umělecké produkce, takže v podstatě prostřednictvím uznání vlastního zločinu ospravedlňuje nárok na pokračování vlastní existence. A jasně, tohle dává smysl, je to ukázkový bludný kruh a je to zajímavá myšlenka, nicméně pro dnešní dobu, myslím, už je naprosto neaplikovatelná. Jednak proto, že už se to prostě stalo. Tedy Osvětim se stalo součástí kulturní a estetické produkce naší společnosti. Prostě effing X-meni, že začínají v Osvětimi. Ale jednak taky proto je to neaktuální, že osvícenské i modernistické hodnoty se v dnešní době, myslím, už jako otřásají v základech. A to jak v umění, tak v širší společnosti. Tady opět bychom mohli debatovat, jestli de facto ještě stále žijeme v osvícené společnosti nebo ne. Ale poenta je, že tuhle bitvu Adorno prohrál. Což ale neznamená, že by nebyla důležitá především díky debatám, které vyvolala. Tedy opět myslím tu bitvu o to, jestli psát poezii po Osvětimi je barbarské. Jo? Ale teda zmínil jsem, že důležité je aspoň, že to by bylo nějakou debatu. A to platí obecně pro frankfurtskou školu. Adorna, i Horkheimera a další.
Jo, tedy, že vlastně žádné z jejich predikcí nebo imperativů se nepodařilo naplnit, ale inspirovala se v nich strašná spousta debat nebo jiných autorů. Případně ovlivnila nějaké novější směry, které už se explicitně třeba hlásí k neomarxismu, nebo teda nehlásí právě, ale jsou jim ovlivněné do nějaké míry, jo, opět nějaká kritická studia, postkolonialismus, queer studies a všechny tyhle populární moderní myšlenkové směry. Tak a... Ale zřejmě nejdůležitější debaty ovlivněné Adorovou větou se týkají něčeho, pro co v češtině jako překlad myslím nejlépe sedí výraz nevyslovitelnost. Rozumí myšlenka, že holokaust byl událost tak strašná a tak se vymykající dosavadním lidským zkušenostem, že prostě není v moci žádného lidského jazyka adekvátně ho popsat. S tím, že i tohle vysvětlení, celý ten koncept má ale několik problémů. První problém je uváděný velice často. Označuje se slovním spojením negativní rétorika a Beryl Lang ho definoval následovně. Cituji. Často k tomu odkazujeme jako k něčemu nevyslovitelnému. S tím, že obvykle následuje celkem detailní popis toho, co je nevyslovitelné. Nejspíš proto, aby se dotyční obhájili, že označení nevyslovitelné je v tomto kontextu vhodné. Konec citace. No a k nevyslovitelnosti se každopádně ještě vrátíme. Ale druhý problém spočívá v otázce, proč právě holokaust? Jo, protože ano, mezi ostatními genocidami byl holokaust specifický svoji industrializací, jo, tu vypočítaností, organizací, ale není, myslím, snadné obhájit, proč by měl být nevyslovitelný jen a pouze holokaust. Jo, a nikoliv, dejme tomu, genocida původních obyvatel Ameriky, která měla více obětí. Nebo americké otrokářství, které se táhlo mnohem delší dobu. Jo, nebo jakékoliv jiné genocidy mimo euroamerický prostor. Dejme tomu arménská nebo kambodžská genocida. Jo? Nemluvě o zločinech koloniálních mocností v novověku i v moderní době. Že? A skutečně, co jsem si tak načetl, tak odpovědi na tuhle námitku většinou jako není snaha dokázat, že holokaust byl ze všech genocid nejhorší, nejnepopsatelnější, nejnevyslovitelnější. Ale spíš snaha dokázat, že samotná námitka nemá smysl. Jo, tady se nejčastěji cituje poznámka Tori Friedmanové, že takové námitky jenom jsou vlastně zbytečným soutěžením v bolesti, jo, olympiádou v utrpení. A že ve výsledku tím jen poštváváme různé oběti proti sobě. No a s tím se dá, myslím, souhlasit v nějaké míry. Tedy souhlasím s tím třeba v případě lidí, kteří využívají holokaust k tomu, aby snížili význam jiné genocidy. A z toho právě bývá nejčastěji obviňovaný Styron. Že prostě v Sofijně volbě i ve svých esejích zneužil téma holokaustu k tomu, aby zlehčil hrůzy amerického otrokářství. Na druhou stranu s tou poznámkou Friedmanové nesouhlasím v tom smyslu, že srovnávání genocid je důležité alespoň že v rámci akademického výzkumu. Že opět, jak jinak chceme něčeho do budoucna zabránit, než tím, že to budeme studovat. Jo. Takže opět, samozřejmě nemá smysl, nebo je prostě neetické, pokud vám někdo tamhle bude říkat, že holokaust nebyl tak hrozný, protože v Americe indiáni měli daleko víc obětí a prostě trvalo to delší dobu a tak dál, ale nejspíš to bude, že jo, nějaký antisemita. No ale pokud to bude prostě někdo, kdo seriózně studuje tuhle problematiku, tak nevím, proč bychom neměli tyhle koncepty srovnávat, no, to je jedno. Ale teď ještě zpátky teda k problematice nevyslovitelnosti, protože můžeme spekulovat o tom, jaké formy literatury holokaustu by měly a neměly existovat, o tom, kdo by měl takové texty psát, ale zkrátka historická realita je taková, že holokaust vyslovitelný je, protože od něm vznikly tisíce textů. Fikčních, faktických i napomezí mezi oběma žánry. Jo, a můžeme samozřejmě přistoupit na argumenty, že žádná literární reprezentace nedokáže zprostředkovat prožitek holokaustu naprosto věrně, že alespoň adekvátně. Ale reálný osobní prožitek nedokáže nikdy zprostředkovat žádná literární reprezentace. Může ho pouze přiblížit. A potom by byl argument o nevyslovitelnosti aplikovaný prakticky na cokoliv. A je jasné, že v případě holokaustu asi existuje víc argumentů, než třeba v případě, nevím, španělské občanské války. Nicméně nevím, jak byste vysvětlili, dejme tomu, potomkům obětí arménské genocidy, že o jejich utrpení se psát smí, ale o tom židovském ne. A tohle je, myslím, už dostatek argumentů na to, abychom mohli otázku nevyslovitelnosti holokaustu uzavřít tím, že ty argumenty jsou sice do nějaké míry pochopitelné, ale nikoliv vyčerpávající. A navíc opět, podobně jako ta Adornova věta, jsou už de facto zbytečné. Protože holokaust neustále vyslovují a reprezentují tisíce umělců i neumělců. Takže i kdyby měli zastánci nevyslovitelnosti pravdu, tak zkrátka prohráli. Asi těžko dnes dojdeme k tomu, že prostě literaturu o světě zakážeme.
To by jednak ani nejspíš nešlo udělat legislativně a myslím, že by to nikdo ani nechtěl jako zákonem protlačovat, ale nedojdeme ani k tomu, že budeme takovou literaturu univerzálně odsuzovat aspoň na morální rovině. Že prostě budeme říkat, o, to čtu jenom prostě sadisti, tak ne. Jo. A jsem dospěl konsenzus i v akademické debatě. Jo, nakonec i sám Theodor Adorno došel k tomu, že jakékoliv pravdivé reprezentace holokaustu jsou sice odpudivé a pro některé lidi traumatizující, zároveň ale nezbytné v tom smyslu, že je lepší než zapomenutí či zkreslení toho, k čemu tenkrát došlo. O čem ale můžeme diskutovat je právě ta morální rovina. Tedy otázka, kdo by měl o holokaustu psát a co by o něm měl kdo psát. Jo, případně zda by vůbec měl psát. Jo, protože dokonce i v případě přeživších holokaustu, u nichž asi myslím intuitivně a bez nějakého velkého filozofování, dojdeme k závěru, že je to ta jedna skupina, která má největší právo o holokaustu psát. Každopádně i u každého takového člověka dříve nebo později vždycky došlo k dilematu, zda mluvit nebo mlčet. No, u některých lidí se to dilema objevilo prostě na osobní rovině. Tedy museli se rozhodnout, zda budou o svých zkušenostech mluvit s rodinou či nejbližšími přáteli. Ale u řady z nich samozřejmě tohle dilema proběhlo i na veřejné rovině. Jo, tisíce nebo aspoň stovky přeživších se museli rozhodnout, zda své vzpomínky publikují veřejně, nebo zda budou mlčet. Jo, a tato dichotomie, mlčení a promluva, není tak jednoznačná, jak by se mohlo zdát. Protože hodně lidí se mlčení představí jako nějakou nulovou hodnotu. Pouhou absenci hodnoty, která není pozitivní ani negativní. Ale to není úplně ten případ. Konečně z praktického života víte, že pokud, nevím, nezavoláte záchranku při autonehodě nebo něco, jo, tak vaše jednání nemá nulovou hodnotu, ale má vyloženě negativní hodnotu. Tuším, že za to můžete jít i do vězení nebo dostat podmínku aspoň. No a podobně můžete přikládat mlčení o holokaustu negativní hodnotu. Pokud se fixujete na ten jeden zásadní argument obhájců literatury holokaustu, a sice, že prakticky jakékoliv texty o osvětě bychom měli vítat, protože zabraňují odcházení té události z kolektivní kulturní paměti. No, ovšem Anna Richardsonová, či třeba slavnější Elie Wiesel, tak ty předkládají také argumenty pro mlčení. Jo, Richardsonová upozorňuje na koncept společný prakticky všem společenstvím lidským, všem kulturám, tedy nikoliv pouze té naší euroamerické, a sice koncept mlčení jakožto poklony, jakožto způsobu, jak projevit úctu. Jo, ona používá v tom originále termín memorial. Jo, a všichni jsme konec konců už někdy v životě drželi minutu ticha, že jo, na stadionu, za nějaké zemřelé. Ticho je typicky vyžadováno v přítomnosti smrti prostě. Na hřbitovech, při pohřbech, v krematorích. S tím, že se nejedná jen o projev úcty. Když nerušíme naše zemřelé nějakým hlasitým hovorem nebo dokonce smíchem, ale jedná se také o širší symbolický akt. Jelikož mlčení obecně náleží očividně spíš do sféry mrtvých než živých. Mrtví prostě nemluví. To je banální truismus. Ale zároveň už ani nemají možnost komunikovat ani jakkoliv jinak, jo, symbolicky. Jo, a Richardsonová pak říká, že chápeme-li mlčení jako duch upomínky na mrtvé, jako ten memorial, tak nejlepší srovnání nabízí nápisy na hrobech. No, s tím, že ale osvětímské oběti i oběti z jiných táborů v naprosté většině případů nemají vlastní hroby, které by mohly jejich příbuzní chodit uctívat. Takže na jejich místo nastupuje právě akt mlčení. Jo? A tedy zmíněný Elie Wiesel píše na několika místech o tom, že akt promluvy v metaforické přítomnosti těch nemluvných mrtvých může konstituovat akt násilí nebo zrady, jo? Na těch, kteří již promluvat nemohou. On Wiesel doslova píše, cituji, na počátku bylo mlčení, nikoliv slovo. Slovo samotné značí zlom. Slovo jako takové je aktem násilí, neboť ničí, prolamuje mlčení. Konec citace. Tedy, abych nějak shrnul argumenty zastánců mlčení o holokaustu, tak podle nich je mlčení formou toho důstojného memoriálu, toho nápisu na hrobě, a pokud nemlčíme, potom na tom náhrobku symbolicky vykonáváme násilí. Tedy představte si to tak, že namísto toho, aby oběti toho extrémního utrpení v klidu odpočívaly pod hrobem konstituovaným mlčenlivostí ostatních přeživších, tak namísto toho se potom metaforickém hřbitově prohánějí ukřičené Aleny Mornsteinové a Josefové Karikové, vřískají svými fistulkami na celé kolo a rozkopávají náhrobky mlčenlivých, kteří už se jejich apropriace nemůžou bránit. A abych tuhle metaforu ohledal až úplně na kost, tak podobní kýčeři holokaustu pak ty rozkopané náhrobky ještě prodávají na jarmarku za velké peníze. A ještě jim za to lidi tleskají s tím, že dobře dělají. Že takhle se na ty náhrobky nezapomene. Že je lepší je zvandalizovat a rozprodat, než aby ležely na hřbitově, kde
po nich ani pes neštěkne. Je to zvrácené, ale takhle přesně funguje naše současná společnost, pokud je řeč o literatuře holokaustu. Každopádně mlčenlivost má i některé odpůrce. A tím myslím seriózní, židovské učence, a nikoliv jenom spisovatele obhajující smysl, nebo obhajující svoji vlastní potřebu o holokaustu psát. Ani tím nemyslím zastánce univerzálního argumentu, že v souvislosti s osvětím je cokoliv lepší než mlčení, protože potom nehrozí zapomenutí. A podle mě nejpřesvědčivěji argumentuje italský přeživší Primo Levi, který upozorňuje v souvislosti s výpověďmi přeživších na fakt, že samotné přežití nezahrnuje žádnou důstojnost. Že přeživší naopak obvykle prožívají spíše než důstojnost, buď ponížení, nebo přímo vinu. Tohle ostatně myslím taky celkem všeobecně známý koncept, že přeživší různých tragédií potom často obvinují sebe samé, mají pocit, že právě oni si přežít nezasloužili, že zahynula spousta těch, kteří by si zasloužili přežít na místo nich a tak podobně. Ostatně, když se podíváte na životopisy autorů prvních nebo i pozdějších svědeckých knih o Osvětimi nebo o jiných táborech, u velkého procenta z nich naleznete jako příčinu smrti sebevraždu. A Primo Levi i s odkazem na vlastní zkušenost poukazuje na to, že v takovém případě je tak říkajíc důstojné mlčení ze strany přeživších nemožné vyžadovat, protože akt promluvy pro ně představuje jedinou možnost, jak ve vlastních očích získat vlastní důstojnost zpátky. Protože navzdory všem těm argumentům pro mlčení by prostě vynucované mlčení v případě těch nějakých traumatizovaných přeživších, což má nejspíš většina, znamenalo jen další pokračování jejich dehumanizace. Kdybychom po pozůstalých a přeživších žádali, aby mlčeli v zájmu zachování důstojnosti zemřelých, v podstatě bychom pokračovali v jejich dehumanizaci a desubjektifikaci. Dělali bychom jim, i když samozřejmě v omezené míře, ale přesto bychom jim dělali totéž, co jejich nacističtí kati. A existuje ještě jeden zásadní argument pro akt promluvy v opozici k aktu mlčení. A ten argument je celkem blízký tomu univerzálnímu argumentu o nutnosti nezapomenout na holokaust. Adorno i Lang totiž upozorňují na to, že jakkoliv by mlčení nejspíš v ideálním světě bylo lepší variantou reprezentace Osvětimi, tak není možné už z toho prostého důvodu, že když budou mlčet ti, kteří o té události dokáží mluvit co nejvíc pravdivě a na základě vlastní žité zkušenosti, no tak potom tím dostanou prostor ti, kteří o Osvětimi budou lhát, či budou bez reálného vlastního napojení zneužívat pro peníze či jiné formy kapitálu. Jinými slovy, pokud by o holokaustu mlčeli lidi jako Arnoš Lustig, Primo Levi nebo nevím, Olga Lendělová, pak by jich místo zaujali buď to neonacisté a popírači holokaustu, anebo prostě jen obchodníci s popularitou utrpení a estetizátoři genocidy. A opět, tohle je hrozně nebezpečná plocha, zvlášť v dnešní době popularity různých konspiračních teorií či 50 odstínů ezoteriky, kdy zkrátka zatraceně velké procento populace tíhne k tomu věřit věcem, které jsou lákavé, jednoduché a senzační, i když jsou v jádru úplně stupidní. A opět, když se vezmeme, kolik lidí věří tomu, že neexistují ptáci, že Československo se nikdy nerozpadlo, to je teďka novinka velká, či že na ženu nejlépe zapůsobíte jako muži tím, když s ní budete jednat jako s kusem hadru, tak potom asi nějaké argumenty o důstojném mlčení skutečně musí zůstat stranou. A promluvy ze strany přeživších, či alespoň ze strany seriózních akademiků, kteří zkoumali vědecký holokaust, tak ty promluvy musí být přítomné, jakožto korektiv jednak popíračům holokaustu a jednak těch, kteří chtějí vydělávat na tom, že prodávají utrpení sadistickým čtenářům. Že opět, jak píše Theodor Adorno, cituji, takzvané umělecké vylíčení čisté fyzické bolesti zažívané těmi, kteří byli, dejme tomu, mláceni hlavněmi pušek, v sobě zároveň obsahuje i možnost, že z toho někdo dokáže vymáčknout potěšení. Pokud na to umění jenom na vteřinu zapomene, hrozí mu, že se rázem ocitne na druhé straně propasti. Už z toho důvodu tak vzniká nespravedlnost ve vztahu k obětem holokaustu. Na druhou stranu, jakákoliv forma umění, jež by se vyhnula popisu obětí, by zkrátka neobstála. Konec citace. No. A tedy už jsme ve videu pokročili celkem daleko a mohli bychom si nějak shrnout, k čemu jsme zatím došli. Protože mám pocit, že mluvím dost překotně dneska. Jak jsem přeci jen dlouho nenahrával, tak se mi trošku plete jazyk i myšlenky. No ale v podstatě jsme došli k tomu, že nepsat poezii po Osvětimi prostě není možné. I kdyby to bylo ve své době obhajitelné, tak už k tomu došlo, nelze to vrátit zpátky. Dále jsem doufám ukázal, že argumenty pro mlčení jsou sice solidní a v některých případech aplikovatelné, ale ve výsledku je promluva důležitější čistě proto, aby pravdivé argumenty stály v co největším množství i kvalitě v opozici vůči těm nepravdivým. Vyloženě lživým i těm,
které jsou v úzovkách jenom kýčovité, jejich inspirací není pravda či osvěta, ale zisk a vlastní popularita. Každopádně jsme se dostali k prakticky všeobecně přijímanému konceptu, že psát o holokaustu je nutné, jakkoliv odporné a traumatizující. No, dále se ale nabízí otázka, kdo by tedy měl o holokaustu promlouvat a jakou formou. Tedy úžeji, zda mají o holokaustu psát jenom ti, kteří ho zažili, a zda si mají omezit na psaní literatury faktu, či alespoň žádru na pomezí, vzpomínky, deníky, a nebo zda jsou přínosné i fiktivní texty zasazené do Osvětimi či jiných táborů. No a tady můžeme začít tím, že rozdělíme texty o holokaustu žánrově. V první řadě jsou to svědectví přeživších, což je zdánlivě nejdůvěryhodnější pramen. Říkám zdánlivě, protože různé vzpomínky, paměti, memoáry obvykle nepovažujeme vyloženě za literaturu faktu, že takové texty se zakládají na paměti, která může být ošidná, jak všichni víme. A kromě toho jsou takové texty nedůvěryhodné i proto, že jejich autor v nich sám sebe skoro vždycky, že on tam vystupuje jako protagonista, nebo jako postava. A jako lidi obecně tíhneme k tomu, že se snažíme vykreslit sebe samé jako co nejlepší lidi. Nemluvím o tom, že se můžeme, a to opět nevědomky, pokoušet konstruovat nějaké narrativy, nechat se ovlivňovat předsudky a tak podobně. No opět, Anna Richardsonová, jejíž studie o etice literatury holokaustu je pro tohle mé video hlavním zdrojem, tak ona tam v té studii má takovou osobní vložku, kde vystupuje z té role nezávislého vědce a v první osobě píše, že si při sbírání svědeckých osvětimských textů uvědomila, že se z toho typu literatury stal de facto žánr, který následuje nejenom tematické, ale dokonce i některé formální postupy společné pro kanonické texty žánru. Takže stejně jako má nějaká pravidla či kliše žánr detektivky, legendy nebo hrdinského eposu, takže zkrátka to samé lze dneska říct už o žánru vzpomínek na Osvětim. A dokonce jsem se i dočetl, že někteří historici holokaustu často se svědeckými výpověďmi odmítají pracovat. Jo, případně jim přikládají jen velice malou váhu. Jo, to přesně kvůli všem výše jmenovaným důvodům. A tohle zase podle mě je nesmysl. Já jsem sice jenom literární historik, ale jsem si skoro na 100% jistý, že i pro obecnou historii platí to, že memoáry nám můžou při modelování historie pomoct. A třeba i nevědomky. Tím, že něco důležitého autoři zatají nebo zkreslí. Můžeme to srovnávat s jinými zdroji. Že? O tom bylo v podstatě celé mé video na Lustigovu modlitbu pro Kateřinu Horovicovou. Každopádně nejméně problematické jsou, myslím, jednak tedy poctivě psané, suché a faktické vědecké práce, jednak vzpomínky přeživších. Stejně tak neproblematické ve smyslu neproblematicky špatné a škodlivé jsou potom texty lidí, kteří předstírali, že Osvětimi prošli, aby pak mohli sepsat a vydat úspěšné pseudovzpomínkové knihy. Nejznámější příklad jsou, myslím, fragmenty od lotyšského přeživšího Majdanku a Osvětimi Binyamina Vilkomorského. Jo, tedy kniha, která proslula především brutalitou popisovaných scén v kombinaci s dětským takovým, jak to říct, rozostřeným náhledem na ten svět. A z textu se na krátký čas, tuším v polovině 90. let, stala senzace, ale později se ukázalo, že skutečný autor není žádný lotyšský přeživší Osvětimi, ale nějaký švýcarský pán jménem Bruno Desecker. A co ještě zajímavější, tak zatímco před odhalením podvodu se kritika víceméně shodovala, že se jedná o přínosné a literárně hodnotné dílo, tak jakmile došlo k odhalení, téměř všichni dali od textu ruce pryč. Dokonce se to přestalo vydávat. Žádné nakladatelství už to nikdy nevydá. A tady bychom mohli namítat něco o smrti autora. Jenže to nelze tak úplně aplikovat v případě textů nárokujících si pravdivost. Že jo? Zvláště v souvislosti s tak citlivým tématem, jako je holokaust. Nebudu si pokoušet ani o vlastní formulace a prostě jenom ocituju Annu Richardsonovou. A omlouvám se, tahle citace bude fakt dlouhá, ale je podle mě nezbytná. Takže cituji. Žánr svědectví holokaustu vyžaduje implicitní vztah důvěry mezi autorem a čtenářem. Čtenář podobných textů, jako jsou fragmenty, totiž věří, že autor skutečně zažil situace, které v narrativu popisuje. A třeba, že může být čtenář rozrušený tím, co čte, zároveň chápe, že je nezbytné být s takovými obrazy konfrontovaný, aby dokázal do nejvyšší možné míry docenit realitu autorova prožitku. Pokud ale dopředu víte o kontroverzi obestírající fragmenty, narrativ jako celek i konkrétní citovaná scéna, ona tam citovala scénu, kde vlastně zemřou v noci novorozeňata a okusují si vlastní prsty až na kost. Fragmenty, narrativ jako celek i konkrétní citovaná scéna nabývají na znepokojivosti především kvůli jejich vlastní bezdůvodnosti, neopodstatněnosti, která na čtenáři zanechává celkově negativní dojem.
Velkomorsky zřejmě podcenil jedno nebezpečí. Totiž, že podobné excesy, holokaustové fikce, odpuzují čtenáři od podobných případů násilí, reprezentovaných ve skutečných svědectvích. A v nejhorším případě otevírají dveře popíračům holokaustu. Tady už jsme zpátky u starého dobrého argumentu. Důraz tedy není ve fragmentech kladený na extrémní hrůzy samotného holokaustu, ale spíše na imaginativní hrůzy vytvořené pro takový narrativ. Člověk se pak nesoustředí na zamýšlený objekt, tedy holokaust, nýbrž na groteskní obrazy pronikající celým textem, ponižující holokaust na pouhou kulisu pro velkomorského hrůzostrašné výmysly. Konec citace. A mohli bychom mluvit o dalších podverzích. Asi nejočividnější případ čiré literární idiocie představuje kniha Přežít z vlky, která byla stejně jako fragmenty prezentovaná jako skutečný příběh a kromě toho není ani dobrá, ani jako román. Hodně se pak diskutovalo i o příběhu Nabarvené ptáče, který byl sice taky spojený s různými kontroverzemi ohledně autorství a autenticity. Nicméně Nabarvenému ptáče ti prostě nemůže nikdo dost dobře odepřít, aspoň to, že ta kniha funguje jako román, má nějakou estetickou hodnotu, jakkoliv její etická stránka je problematická. Ale o Nabarveném ptáčeti toho moc nevím. Ale teď bych se ještě chtěl vrátit k závěru té dlouhé citace Anny Richardsonové, která tam mluví o tom, že mimo jiné scény extrémního násilí, které jsou ale fiktivní, jakkoliv očividně inspirované realitou, takže takové scény odvádějí pozornost čtenářů od samotného jádra problému. Tady se nám opět vrací ta Adornova připomínka o tom, že se pouští na tenký led každý autor, jehož popisy násilí můžou vyvolat nějaké estetické uspokojení. No a pokud je řeč o zbytečném extrémním násilí, odvádějícím pozornost od jádra problému, tak tedy zbývá na závěr probrat ještě jednu otázku. A mluvil jsem o ní v souvislosti se Steinonovou Sofinou volbou. Jo, tedy které kritice mimo jiných více očividných problémů vyčítali to, že Styron se nikdy neodváží ukázat esenci holokaustu, kterou představují plenové komory. Že ukazoval pouze jeho periferie. Jo, holokaust mu sloužil jako kulisa. A tohle se opět týká řady autorů, kteří nemají k tématu skutečnou osobní vazbu. Styron v Sofijině volbě, Spielberg v Schindlerově seznamu, ani Monštejnová v Haně nám nikdy neukáží plynové komory. Styron se obecně drží ve vyprávění mimo hranice Osvětimi, Sofie jenom přešlapuje na jejich okrajích. V Schindlerově seznamu tam je zase ukázaná ta dramatická scéna, kdy vězenkyně naženou do sprch a následuje klasický filmařský trik vytvářící napětí, protože ze sprchových hlavic začne proudit voda. No a pokud je o Monštejnovou, tak její Hana Osvětim jenom tak propluje, proběhne, zaznamená všechna osvětimská kliše, strašně trpí a pak odejde. No, takže tady myslím celkem pěkně vidíme, jak řada autorů osvětimských fikcí, když sami holokaust nezažili, ať už umyslně nebo podvědomě chápou to, že jim téma nenáleží. Vyhýbají se esenci holokaustu a holokaust jim slouží jenom jako kulisa, do které mohou zasadit své narrativy. Jejich jádrem ale není popis holokaustu. No a dokud ještě žijí alespoň nějací pamětníci, jakkoliv jich samozřejmě ubývá, vždycky bude problematické to, pokud bude jejich prostor s nadsázkou krást fikční osvětimská literatura. No tady píše Imre Kertész, omlouvám se všem Maďarům, jestli jsem to vyslovil správně. Cituji. Přeživší bezbraně sledují, jak jim odebírají jejich jediné skutečné vlastnictví. Tedy autentickou zkušenost. Konec citace. No a tenhle problém s esencí holokaustu, ale zároveň zmiňuji proto, že zahrnuje i jeden zásadní argument pro existenci holokaustové fikce. No a to ten, že vzpomínky přeživších mají určitou, teďka říkám v 17 uvozovkách, nevýhodu, protože ani v nich nenalezneme skutečný a úplný prožitek holokaustu. No ten totiž končil v plenové komoře, což je očividně osud, kterému se přeživší vyhnuli. Jinými slovy, holokaustová fikce nás může zanést tam, kde nás svědectví přeživších vzít nemohou. A jedná se právě o ta místa, která byla pro naprostou většinu obětí holokaustu klíčová. Bude co si budem. Osvětím zkrátka mnohem více lidí nepřežilo, než přežilo. K tomu pak Primo Levi píše následující, cituji, pokud mi to můj telefon dovolí. My, přeživší, nejsme skuteční svědkové. Jsme jenom ti, kteří se díky různým vytáčkám, schopnostem či čirému štěstí nedostali až na samé dno. Ti, kteří to udělali, ti, kteří skutečně spatřili Gorgonu, se nevrátili a nemohou nám o tom vyprávět. Konec citace. No a tady pak dostává prostor holokaustová fikce. S tím, že ideální případ neproblematického textu může být právě už zmíněná modlitba pro Kateřinu Horovicovou od Arnošta Lustiga.
Protože jedná se sice o román, nebo novelu, to je jedno, ale zároveň je to dostatečně věrné zpracování události, ke které skutečně došlo. Její autor je pak sám přeživší holokaustu, tedy člověk, který má naprosto nespochybnitelné právo o tématu psát. Ukazuje nám pak i smrt protagonistů, i když ne tak úplně v plynové komoře, ale v podstatě dostatečně blízko. A alespoň do nějaké míry má kniha přidanou hodnotu v tom smyslu, že neukazuje jenom co a jak se stalo, což je běžné pro fikci holokaustu, ale taky se pokouší zamýšlet nad tím, proč se to stalo. A podobně jako u Lustiga, nikdo moc asi nespochybňuje kvality i oprávněnost Spiegelmanova Mause. Ten zase vypráví příběh svého otce. A literární kvality jsou opět jako nespochybnitelné u toho komiksu. I když taky v případě Mause se našli kritici, kteří textu vyčítali dehumanizaci. To, že Židé a nacisté jsou vykresleni jako představitelé jiného živočišného druhu. Což v podstatě konvenuje s tím nacistickým narrativem, že jo. Ale nevím, zase bych to s tou prodarností tak nepřeháněl. I když ty výčitky tak nějak chápu. Ale abych to už nějak uzavřel, tak my sice můžeme nacházet desítky dobrých argumentů pro to, že o holokaustu máme mlčet. Nemáme o něm psát fikce. Případně, když už píšeme fikce, máme se držet esence a nikoli v periferii. Jenže veškeré tyhle argumenty budou ve výsledku vždycky zbytečné. Protože jakýkoliv takový autor může v debatě potom vždycky vytasit toho neprozitelného žulíka, ten argument, že o tom tématu se musí mluvit, aby se na něj nezapomnělo. A že fikce jsou čtenářsky stravitelnější a mají větší pedagogickou hodnotu, nebo aspoň potenciál, než autentické či vědecké texty. A na základě reálných akcí takových spisovatelů pak asi můžeme posoudit, nakolik to myslí upřímně a nakolik jenom zneužívají osvětím k výdělku prostřednictvím senzačního a skandálního tématu. A okej, okay, co se dá dělat? Já a ostatní s podobným uvažováním můžeme nadále kritizovat současné autory monetizující genocidu, ale už na tom vůbec nesejde. A proti argumentem vždycky bude ignoranství většiny, které zkrátka to téma jako musíme vnucovat, jako nějaký prostě lék pro zvířátka ukrytý v pamovsku, nebo já nevím co. No. A s tím se myslím pěkně oklikou vracíme k původní Adornově námitce, že kulturu holokaustu vytváří stejná kultura, která holokaust způsobila nebo dokonce prováděla. No a tohle své jednání ospravedlňuje v podstatě jediným argumentem, a sice vlastní hlouposti a ignoranstvím. Doufám, že ten problém začarovaného kruhu je dostatečně očividný a že z tohle dostatečně dobře plyne, jako, nebo aspoň je pochopitelný můj odpor k téhleté literatuře. Jo, mohli bychom pokračovat dál. Levy přišel s zajímavou úvahou o tom, že je vlastně nezbytné, aby zůstal holokaust nepochopený, tak dále to spousta těch témat, ale už je to video, myslím, dost dlouhé a jak jsem říkal, tak jsem po té stěhovací pauze ještě takový dost stuhlý, takže už tady pro dneška si zapíchneme. No a jinak to s těma lajkama, odběrem a s Hero Hero to všechno znáte, takže to dneska vynechám, zvlášť, když jsem kritizoval monetizaci holokaustu. Nebojte, tohle video rozhodně monetizované nebude, protože YouTube dostává ze slova holokaust kopřivku. V tomhle videu zaznělo asi 80krát. A příští týden si dáme teďka bez žertů lehčí téma. Podíváme se na kult nevěsty Snapeovi. Skupinu žen ve středním věku, která uvěřila v božskou podstatu fiktivní postavy ze světa Harryho Pottera. Vyšla o tom naprosto seriózní 50stránková studie a nemůžu se dočkat, až se o tom s vámi podělím. Takže čau.